Dobrý den. Dobrý den. Začneme pozitivně. Ostrava se v posledních letech těší zvýšenému zájmu turistů. Tak čím si to vysvětlujete? Je to určitě tím jedinečným mixem, který Ostrava nabízí, ať už to jsou industriální památky, kulturní, sportovní akce, další atraktivity, ale i takový svéraz, který tady je. A můžete říct, které konkrétně ty turistické cíle se těší největší oblibě? Samozřejmě dolní oblast Vítkovic, to je nejnavštěvovanější mimopražský cíl v České republice. Hodně navštěvovaná je také zoologická zahrada a botanický park, který v roce 2019 přilákal skoro 600 000 návštěvníků. Pod vaše křídla spadají také infocentra, kde ti turisté nejspíše míří, když přijdou do Ostravy, tak s čím jim můžete pomoci? Přesně tak, infocentra Ostrava Info by měly být takovým prvním bodem, který v Ostravě návštěvníka přivítá a odkud by si turisté měli odnést samozřejmě i nějaké suvenýry, jak můžete vidět za našimi zády, ale především osobní tipy od mých kolegů, kam se zajít podívat, co v Ostravě zažít, kam se zajít najíst, kam se zajít napít. Jedním z vašich projektů je také Ostrava Card, tak můžete nám ho představit? Určitě, je to návštěvnická karta, kterou lidé mohou získat, pokud se v Ostravě ubytují na alespoň dvě noci. Je k dispozici v síti více než 35 partnerských hotelů a ubytovacích zařízení. A tato návštěvnická karta poskytuje vlastně slevy na různé atraktivity, občerstvení, ale třeba i v obchodech. A otázka na závěr, proč si myslíte, že by turisté měli navštívit nejen Ostravu, ale celý náš krásný region? Ostravu by měli navštívit samozřejmě kvůli jejím především industriálním památkám, ale právě i těm kulturním a sportovním akcím, které se doufám již brzy vrátí. A Ostrava zároveň může sloužit jako skvělý výchozí bod právě pro výlety do krásných Beskyd, Jeseníků, ale třeba i trošku opomíjeného a neprávem Odří. Nezbývá než souhlasit. Já vám děkuji za rozhovor. Také děkuji.